Na Hlávkově mostě se tvoří kolona. Může za to rekonstrukce, která tu probíhá. Na základě kompletní diagnostiky jsme se rozhodli, že vyměníme nejpoškozenější části, a to na rámové konstrukci, která je přes plavební kanál. Jedná se o část Hlávkova soumostí, nejedná se o ten obloukový most, ale přímo o rámovou konstrukci nad plavebním kanálem k V011. Zde budou vyměněny přechodové desky, které spojují jednotlivé části konstrukce. V rámci těchto prací dojde k rozebrání vozovkového souvrství, vybourání poškozených prefabrikovaných desek. Tyto budou nahrazeny novými a bude položen nový izolační pás a dále potom nové vozovkové souvrství. Tramvajová doprava omezena nebude, bude pouze částečně omezen provoz automobilů, a to pouze v jednom jízdním pruhu, v tom levém. V pravém jízdním pruhu bude doprava jezdit bez omezení, tudíž nebudeme most uzavírat. Práce na zhruba 107-metrovém úseku by měly skončit 11. května. Lukáš Kubát, Televize Praha.